já tam vlastně jedu, protože v Brný je prostě krásně. Dobrý, tam máme nějaký zlato? Boroupa? Do Brný jedu, protože tam má být ropa. I love you, honey bunny. Pane redaktore, jelikož mám nejlepší informace, tak vím, že se jedná o uložení zlaté destičky do kamenného oblouku vstupní brány. S hrůzou jsme zjistili, že oblouk je již postaven. Naše dílo stojí. Co tady budeme teda dělat? Jo. Bořek stavitel. Co tedy říkáte na oblouk? No je to jako velké překvapení, ale je fakt jako moc pěkně postavený. Je hotov. Nečekali jsme to, je to hotovo. Práce je udělána, už jenom na nás bývá ta zábava. Blbý je, že tam ta cihla nevíme, kde je. Ale prodáme to pak z konzoly. Na stavbu. Tyjo, to je normální reklamní trik. Kde je Hergot ta destička? Povídám, kde je ta destička, Hergot? Jo, kde je ta destička? Kozel, to je pivo. Destička, to má destička, to někdo musí pít. No a tady ta destička někde jako je. Jo. Nebo aspoň všechno nasvědčuje tomu, že tady někde je. Ale ještě ji nikdo jako nenašel. Taková destička, to není jen tak. To je prostě zlatá destička, chápeš? Já nehledám zlatou destičku, já hledám ropu. A už mi tam prosakuje, tam v té zadní místnosti. Zlatá destička? Štěstí! Já hledám štěstí! Tam nemusí nějak... Hledali jsme všude, ale vypadá to, že už ji nenajdeme. Protože prostě tu není. To je bordelu, ale... A stejně s tím bylo to, že si tam musím se nauzet. Našel jsem pivo. A pivo ti dá sílu. Stejně. Já. Připravil jsem to vůbec. Ne. Kap. Ale prodáme to pak z konzoly. Na stavbu. Tyjo.
Jo, kde je ukrytá ta zlatá destička, jo? Tak ta je tady, jo?